Já jsi strapný zas, ty vole. Maličko jsem to rozjezdil, ale přijedu tak v 9:30. Přijedu tak v 9:30. Ahoj! Ahoj! Jo! Ahoj! Jo! Mama volala. Ještě jednou prosím tě. Co? Jenom hořčice, řekni nahlas. Hořčice. Hořčice! Hořčice! Co jsem říkal? Co mi to tam dělá? Líšavý čurák. Let's make this happen now. We're gonna show the world that something you can work and it can work for you. And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, it's been a lot to change. But you will always get what you want. It took a little time to make a little better. It's only going up, just one thing then another. You know. It took a little time to make a little better. It's only going up, just one thing then another. Let's make this happen, girl. We're gonna show the world that something you can work and it can work for you. And you know that it will. Let's get this started, girl. We're moving up, it's been a lot to change. But you will always get what you want. Tak řekni, jak se jmenuješ a odkud seš. Tak co jste nám k tomu pověděl? Tak já se vyjádřím. Ahoj, moje jméno je Jakub Ducháč. Věnuji se jak bych to řekl, bike less. Je to vlastně, jsem BMXový rider, ale jezdím bez kola. Je to naprosto jednoduché. Nebo... A jaké triky umíte? Třeba backflip do faky umím. Vážně? No, skutečně ano, to vám můžu pak ukázat názornou ukázku, ale jinak třeba pedaling nebo dobrý kenken, ale i ten třeba breakdance tail whip, to je moje oblíbená, no. A jaké z toho máte pocity? Mám z toho skvělé pocity. A to je skvělé, děkuji za spolupráci. Ano, jaký, mám rád holky. No. Jako, změnil jsem historii trošku toho BMX ridingu, no. No to je tak všechno, co bych asi řekl, tak já se teda vrhnu do té ukázky toho backflipu, pokud můžu. Tak dělej. Co? Říkaj něco. Když na sebe tak koukám na ty všechny videa. No. Jsem fakt čurák, kámo. Nic moc! No, když se takhle tady rozjel jakože, zase bez kolana. Něco přes funbox, tamhle whip transferu. A tamhle místo, jak všichni dělají wallride, ne? Že by byl trošku drsnější, ale udělal bych jakože King Konga tail whip do funpitu, ne? Přes ten wallride, přes tu wallrideovou zeď. Ne. Taky dám. Co k tomu řekneš? Jak to můžu říkat na chodu. Mám tam něco namotat. Jo. Všechno se dalo na čisto, kámo. Taky přechází v bike less postupně. Si dáš brzdu a pak si dáš kolo. One foot do one foot, kámo. Kde? Přes fan. One foot do one foot, kámo. Tak jo, to zkusím. Tak si pojď. Martin. Vása Stárek. 108 na funboxu. No, to je dobrý, čím dát.
Když jede v rádiusu. Takovou dálku musíš jít, ale. To se mi chce, no. Tak pojď. Yeah, ano, a teď se přesuneme na zpátek na plošinku, protože tady mistr bude dělat invert přes funbox. Tak ne, no. Pojď, má. To by si šede dáš. Až mi z toho prasknul pásek, ty vole. Oh. No hand do manuálu. Tak jo. Yeah, man. A báro. Kopni to, jíjali to. Točí to. No a teď nám vysvětlete. Takže 3-6 do Food Jam. Kdo dá první, kupuje kolu tomu druhému. A to je výzva, Martine Starku. Je? Škoda, že Ondra tento trik má na litry. Já ho ještě v životě neodjel. To je opozit, ne jako na normál, ale na opo. Se mi z toho mlžej brejly. No. Tak jdem na to, má co? Tady? Tady, takhle? Na funboxu? Tak. Ještě než pojedu, tak natoč má celou prdel tamhle. Počkej, má to tam je něco? Víš, jak se jde univerzál? Jak co? Univerzál. Klíč. No. Tak mi tady dopad. Počkej, ještě jednu, asi neslyšel. Hej, já Ne, vážně. jdu CJ. Počkej, no co, má co? Číst? Já si dám to. A ty to víš, Kdo pak nám to tam zase dělal? Yes! On je žena. Ty vole, to je magot. Ajej. Hele, tak Tome. Pocať, jo. Dáš to tam. A říkám ti, končíš.